Vítám vás z dalšího videa. V dnešním videu vám ukážu, jak si udělat perfektní drift auto do hry Car Parking Multiplayer. Bude to nová série Random Drift Auta. Uděláme toho, nevím kolik ještě, ale připravte se, že rozhodně budou určitě 3 díly, možná víc. Takže, vzal jsem si tady Toyota MK2. Jak vidíte, má teda bodykit, polep, ale tak to jako už je druhá věc, to si můžete nastavit sami. Ale co udělat, abyste měli takového driftáka, jak mám já. Takže, za prvé, v tuningu tady musíte mít V16, což tady vlastně jenom přes hacky, ale já jsem tohle auto vlastně už koupil, když to mělo ty hacky. Ale jestli se ptáte, jak mám těch skoro 2000 HP, tak vlastně tady ten výfuk a ten chip, ten tam vůbec nebyl, takže to jsem si tam potom dodělal. Tak, další věc, co musíte mít, tak to je gearbox nebo převodovka. Já vám tady na chvilku nechám, buď si to vyfoťte, nebo si zastavte video a udělejte si to. Tak to by mohlo být. Pak tady máme jako prostě jak to auto musí být vysoké a td. Takže tady máte moje nastavení. COGčko mám normálně na reset. Tak. Pak ještě musíte mít vlastně gumy na nule, protože když budete mít na stovce, tak vám to auto driftovat nebude. Takže až budete mít na nule, tak vlastně teprve vám to bude driftovat. A tohle by bylo všechno. Takže jde se driftovat. Vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr. A zatím, čau.